Seš lhářka. Seš potvora prolhaná. Pozor na slova. Já už u vás nebydlím. Zabila jsi moje dítě. Co bych ti měla jinýho říct? Tobě nestačí, že jsi mi ukradla Ignácia. To se mám k tobě chovat jako k slušné ženské potom, co jsi provedla? Já vám dítě nezabila. Ty se slíbá s mým snoubencem. Neunesla jsem takové ponížení a spadla jsem. Spadla jsem ze schodu. To nezapřeš. To neříkejte. Dlužíš mi život mého dítěte. To ne, neříkejte to. To není pravda, já... Mám ti připomenout, co řekla Adéla? To dítě je doktora Margarito. A otec si nikdy nenechá vzít svoje dítě. Slečno, já vás prosím... To dítě je doktorovo. A pokud vím, jediný doktor v tomhletom domě je Ignacio Reyes. Co je? Zbouchl tě, když byl na mol? No to chceš říct? Šeptá si o tom i služebnictvo. Jakože tě zdrogoval a znásilnil. Vy o tom nic nevíte. Jak to se mnou mluvíš? Domyslela jsi, co udělá Ignacio, až se dozví, že má syna? Žádné dítě není. Je to vaše tvrzení proti mému. Jsi pitoma? Co pak nevíš, že existuje zkouška DNA? Ta zjistí všechno. Držím tě v hrsti. Hned teď. To všechno Ignáciovi řeknu. Ne, slečno Chantal, neříkejte mu to. Udělám to. Lhát se nemá. To tě v náboženství neučili. Ne, když mu to řeknete, tak mi může vzít. Řeknu mu, aby ti ho odebral. Ne, slečno Chantal, ne, mé dítě, ne. Můj chlapeček. Udělám to. Bude lepší, když bude bydlet s Ignáciem a se mnou. Co pak ty bys nechtěla, aby žil v bohaté rodině, co? Prosím vás, neberte mi mé dítě, neberte mi ho, prosím. Už jsem řekl, že mi nic není, Ignacio. Tak proč mě volala, Daniela? Nejsi nemocný, tati? Nech mě se strejdou o samotě. Už je mi dobře. Víš si hrát. Francisco, co se děje? Daniela říkala, že ti je špatně. A když přijdu, si v pohodě. Byla to malá lest, Ignacio. Cože? Potřeboval jsem tě dostat od Margarity. Už je na odchodu, ne? Taky nech v klidu odejít. Přestaň vyvádět a vezmi si Chantal. Ty pořád na něco zapomínáš. Už je na čase, aby ses přestal chovat jako můj otec. Ignacio. Corino, pomoz mi získat ji zpět, aby se ke mně Margarita vrátila. Tvrdíš, že si tátu dostala ze srdce. Možná ho to mrzí, že vás opustil. Nemyslím. Nikdy ničeho nelitoval. A proč to říkáš, když to nevíš? Nikdy jsem o něm neslyšela. Co je to za otce, když opustí děti a 20 let se jim neozve? Někdo může mít strach. Bojí se, že ho děti nepřijmou. Je to přeci taky člověk. A ne stroj. Evangelino, bavíme se o člověku, co nemá srdce. Jedině člověk bez srdce opustí svoje děti. A kdyby se objevil, co bys udělala? Řekni, odpustila bys mu, nebo bys mu neodpustila? Rozum říká, že ne. A ještě nedávno jsem byla, Evangelino, přesvědčená, že bych mu řekla ne. Takže? No, kdyby se objevil, nevím. Měla bych spoustu otázek.
Tomu jsem nerozuměla. Myslela jsem si, že mě opustil, protože jsem byla špatná. Ne, tak to není, drahá. Teď to vím, paní Evangelino. Ale jako malá jsem to nevěděla. Protože nám táta nikdy nevysvětlil, proč odešel. Hezky jsme si popovídali. Co kdybychom to ukončili? Nemůžu. Můj syn je to jediné, co mám. Jestli mi ho vezmete, zabijete mě. Život za život. Ty jsi mi sebrala moje. A tak si vemu tvoje. Ne. Slibuju, že udělám všechno, co řeknete. Jenom mi ho, prosím, neberte. Opravdu bys udělala všechno? Ano, slečno Chantal. Pokud udržíte moje tajemství, slibuju, že o mě už neuslyšíte. A nebudeš k nám ani volat? Ne. Neuvidíš se s Ignáciem, i kdyby to po tobě chtěl? Ne, přísahám, že nikdy, přísahám. Nikdy nevejdeš do tohoto domu? Rozhodně ne, slečno Chantal, slibuju, že už o mě neuslyšíte, slibuju. Řekněme, že si to nechám pro sebe. Že neřeknu Ignáciovi, že má s tebou dítě. Ty ale navždycky zmizíš. Navždycky. Slibuju. Slibuju, že už mě nikdy neuvidíte. Tak dobře. Je to dohoda. A jestli to dodržíš, budeš mít u sebe svoje dítě. Nikdy se nevracej, služko. Lituju, Rosito. Je mi to moc líto. Uklidni se, Rosito. Už se nedá nic dělat. Proč umřela? Proč se mnou nezůstala? Proč, Juane? Teď se nikdy nedozvím, kdo je můj tát. Co pak to nechápeš? Jsem sama s dítětem. Ne, Rosito, máš mě. Já se postarám o tebe i tvé dítě. Ne, chci svoji mámu. Ať mi ji přivezou zpátky. Rosito. Chci ji vidět, ať mi ji přivezou zpátky. To nejde. Uklidni se. Viděl jsi mou dceru. Nedělej, že neslyšíš. Tohle nesnáším. Nech mě projít. Viděl jsi mou dceru. Viděl jste mě nahého. Vynechám detaily, mohl bych vás pohoršit. Prasáku! Chlap, co běhá za služkami, není. Žádný chlap. Tak pozor. Pozor, co říkáte, dámo. Tohle je moc tenký led. To ty bys měl dávat pozor. Co se svrátil, je tu hotové peklo. Ne. Tady už to bylo peklo, než jsem přijel. Jen jste to neviděli. Tobě je to jedno, že ano. Nemáš vůbec žádné výčitky. Moje dcera, ten pád málem nepřežila a vaše... Já vím. Nemusíte to připomínat. Vy netušíte, co cítím. Nemáte nejmenší potuchy. Vždycky hledáte vinu u druhého. Mohou za to ti druzí. Hodit to na někoho druhého. Mně je jedno, co cítíš. Moje dcera přišla o dítě. Moje holčička potratila. A ty mi tu vyčítáš, že ti chci ubližovat. No kde jsi? Už dost. Nechme toho. Ubližujeme si tu navzájem. Ta proradná služka ublížila všem kolem sebe. A ty se jí zastáváš. Uhněte. Uhněte. Ale kdyby se tu objevil, nevím,
Asi bych měla spoustu otázek. A proč ne? Je třeba s tímhle skončit. Margarito, víš, co dělám já, když jsem tak smutný, jako jsi teď ty? Vzpomínám, když jsem byl kouzelníkem. Že ti říkal, jak jsem nechal zmizet jednu aztéckou pyramidu? Pane Pedro, ty vaše povídačky. Vidím, že mi nevěříš.